Takže ještě jednou dobrý večer. Máme tu unikátní možnost hlavních protagonistů se na něco zeptat a pana režiséra. Já využiju svého práva moderátora, abych tu debatu odevřel. A nejprve bych se zeptal vás, pane Černý. Já jsem se díval na vaše poslední video, když jste ukončoval svoje vysílání své české nezávislé televize, kde jste se loučil se svými diváky. A tam jste kromě jiného řekl a zmiňoval jste, že probíhalo tohle natáčení, že jste velmi zvědaví na ten výsledek. Tak se vás chci zeptat, jak se vám to líbilo, nebo co tomu říkáte vlastně? No, představy pochopitelně byly jiný, protože když jsme začínali tady s Ondřejem úplně ty první natáčecí dny, tak byl záměr, že to bude jenom o té televizi, takže ten divák tam vidí, jak se ta televize dělala, jak se schánějí ty materiály, jak se rozpracovala a tak dále. Ale protože u nás bylo tady 3 měsíce, víš? 4 měsíce jsme měli na bytě. A to jsem si chtěl taky zeptat, jak to probíhalo. To bylo asi po celém baráku. Takže tak nějak jsme si jakoby srostli. Už mám brali, prostě, že by byl pomalé, ty lidi tak, jo. No a tak svoboda o slovo, teď jsme si měli o tom, aby no, tak je to by tam mohlo být, je to by tam, to bych tam chtěl, aby tam bylo. A vlastně z toho vzniklo to, co jste teďka viděli. Takže o té televizi tam de facto byl v podstatě začátek, závěr, něco kousek vevnitř. Čili ten můj původní záměr si myslím, že měl vypadat trošku jinak, ale myslím, že s tím výsledkem jsem celkem spokojený, protože já si myslím, že Ondra tam především chtěl umístit ten jeho pohled. Jo? Čili on jenom zjistil, že nebude natáčet něco o nějakým hlavním dezinformátorovi, jak vytváří dezinformace, ale zjistil, že to je taky normální člověk jako každý den, smrtelný, že má nějaký životní osudy, že nějakým způsobem, že má nějaký zájmy a tak dále. A vlastně z toho to tam do toho filmu dá, takže já si myslím, že se to může vytvořit. Děkuji, to jste mi trochu nahrál na ten dotaz, co jsem měl připravený na pana režiséra. Totiž, to je taky otázka, která se samozřejmě nabízí. Proč tohle téma a proč pan Černý a jeho česká nezávislá televize? Vám jsem to říkal. No ne, tak jako začalo to samozřejmě, tak já jsem byl vlastně ve svém třetíáku na škole, na FAMU, jako pořád školní film, samozřejmě se hledá nějaké téma. A mě to vlastně, já už jsem o panu Černým věděl vlastně 2 roky už předtím a nějak mě to vlastně zastavilo. Jako vlastně jsem to měl jak v hlavě, ale pak vyšel hlavně velký článek na Aktuálně o tom, že s váma mluvili a mě to vlastně zaujalo, že vlastně to zase vrátilo k vám. A tak vlastně to byla nějaká jako fascinace, že to vlastně přišlo na jednu stranu jako bizarní, vlastně chtěl jsem vědět zároveň víc, tak jsem vás pak vlastně ukecal po telefonu. Ale ten hlavní jako moment, nebo ten film se utvořil, jsem tam jako přijel. Že vlastně to téma se najednou jako svicovalo v momentě, kdy už to přestal být ten jako vozovka bizar, že jsem to jako vlastně já znal z toho televize. A poznal jsem, že vlastně máte v sobě jako, no, pan Černý má v sobě jako spoustu rovin. A ne, že mě to vlastně jako odválo toho jako nějakého bizarního, nějaké fascinace, ale zároveň jsem chtěl vidět víc. A v momentě, kdy chci vidět víc a najednou vlastně tomu nerozumím úplně jako bílá, černá, vlastně tohle je jasný, tohle už vidím. Ale vlastně mě to fascinuje, zajímá mě prostě, jak fungují vlastně vaše vesmírné horizonty. Stejně tak, jak vlastně funguje to, že vlastně si ubytujete doma prostě Peťu, který je prostě v nějaké krizi a ještě si tam ubytujete jeho tatíka, tak prostě není to už úplně jako ten jedno černobílej svět, kde já jsem proti vašemu světu prostě. Ale najednou je to celý jako rozrušený, je to nějaké hledání. A ten film mě vlastně začal pak jako, v ten moment to seklo. A vlastně začalo to i tím, jak jste mě vyzvedl na nádraží. No. Já jsem si nějak jako uvědomil, že to není jen tak, že prostě jste vlastně milý člověk a že mě vlastně najednou, jako by se najednou jako nehádáme po začátku, mám, že jste měli vlastně konci větší zájem o mě než já o vás, vlastně. Jsem furt po mě něco chtěli něco říkal. Ale a tak najednou si říkám, tak to není možný prostě, tak já tomu nějak nejenom nerozumím, ten svět prostě není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Jako je pravda, když tě doplním, že když tady jak jsi změnil do nádraží, jo, tak já, když byl s tou plus toho vlaku, tak jsem z toho jako se začátku neměl dobrý pocit, to se přiznám, jo, protože jsem špatnou zkušel zpráv z Aktuálně CZ, Bleskem, pak Události na ČT, že jo, a teď si říkám, pak to bude další štovo, jo, nějaký ten velký, prostě úplně znamenší, jo, ale jako mě překvapilo, že byť má třeba jiný názor, jiný náhled na svět, tak ale jako lidi v podstatě jsme zjistili, že není důvod, aby jsme se nenáviděli, nebo že jsme si něco vyčítali, nebo si něco vnucovali.
to je tvůj názor, tvoje zkušenost, já mám jednu zkušenost. Řekněme si o ní a tím to končí. Nemusíme se kvůli tomu hádat a osočovat se slovou a sluníčka, že jo. No ale teda ještě řeknu jako na úvod, vlastně, že jste mi vyrazil takovou nějakou jako nevraživost z ruky hned vlastně tím obědem. Já jsem tam přijel jako v poledne. Jo. A oni mě připravili oběd svíčkovou. A já jsem vegetarián. Já jsem jako vždycky, když jsem na začátku nějakých rešerš, tak se zapřu prostě, tak jako ještě přejdu z Prahy, tak tady křečám. Když si říkám, nebudu do nich hlavit, jsem vegetarián, tak prostě připravil, je to hezký, tak to je s ním. A tak v polovině jsem tlačil tu svíčku, tak mi říkal, Ondřej, kdyby ti to nechutnalo, tak my máme veganskou verzi prostě. Jako nevím, že jsem to nechápal, že jsem to nedokázal jako pojmout. Že vlastně vy máte veganskou, jako to prostě nefungovalo v tom mém světě, prostě vidění ti, co nepřijímají, co jsou prostě uprchy, nemůžou být vegani. A jako najednou vlastně to celé jako nějak do sebe, prostě to přesně tohle zapadlo, že prostě Petě je vegan, Pančany miluje veganský burgery prostě, taky jako inkludnek vegetariánství. A najednou vlastně, když aniž bych chtěl, tak najednou máme mnohem víc společně, než jsem si začátku myslel. A v tom momentu vlastně bylo to téma, nebo to téma, jakože vlastně to zajímalo víc a chtěl jsem to půjčit. Že to vlastně posunulo ten film někam jinam, než jste původně třeba zamýšlel. Strašně moc. Tak já se tím zeptám, jestli je nějaký dotaz auditoria. Spočekne. No, jinak, pane Černohorský, já jsem viděl, že jste asi s panem Černým dlouhodobě spolupracoval, nebo mi to tak aspoň přišlo, pak když jsem se díval na ten váš ČRTS, na ten YouTube kanál, tak jsem zjistil, že vy jste potom, když jste to ukončil, tak vy jste natočil dvě další videa, které tam jsou umístěny, ale dál jste v tom nepokračoval. Tak já jsem, nejdřív to na mě dělalo ten dojem, že přebíráte tu štafetu nějak a pak to skončilo, tak jako mě zajímalo, jestli to takhle jsem si vytvořil falešný obrázek, nebo to tak nějak bylo. To je spíš, tak to je dotaz na Martina, ale tady šlo o to, že opravdu já považuji to, že Petr s tím skončil za velikou škodu, protože on tomu věnoval to, co málo kdo. A v dnešní době takovýhle lidí prostě, když si spousta lidí myslí, že je dezinformace a kdesi, cosi, tak i tohle je potřeba, protože ty dezinformace dneska vlastně se, dá se říct, vyrábějí takzvaně na počkání a udělá to jeden server, který má jakoby dvě stránky a pošle jednu informaci a naopak druhou. Takže tohle srovnání si myslím, že je potřeba a to od více lidí. No a když s tím právě Petr skončil, a já jsem po jedné stránce nedivím, protože je to hodně ubíjející, když se o něco snažíte otevřít těm lidem víceméně ten rozhled a zjistíte, že to vlastně končí jenom u toho lajkování, jo, a nějakých komentářů, ale ten skutek utek, tak jsme se s Martinem dohodli, že bychom mohli v tomhle tom pokračovat, ale vznikly tam určité rozbroje ještě mezi jistou další skupinou, která chtěla využít Petrovy popularity. A takže tam vznikly určité dohady, no a než jsme takzvaně to vyjasnili, tak bohužel tohle to zatím jakoby se upozadilo. Ale v plánu to samozřejmě je, jenom jde o to, že každý z nás máme svoji práci a ono to není tak jednoduché prostě tohle skloubit, protože to, co dělal Petr, ať si o tom může myslet, kdo chce, co chce, tak tomu věnoval vlastně veškerý svůj čas. Jo, přípravy, články, četl si tohle, Facebook, noviny, Česká televize, prostě ty informace pobíral ze všech těch médií. A připravit jeden ten díl je neskutečná práce a moře času. Takže z tohoto pohledu říkám, mě mrzí, že to Petr zabalil, protože už to měl, je to takzvaně ošéfovaný. Takže tak. Vy jste si to vlastně celé dělal sám, že? Jako od prostě sbírání těch témat, přípravy těch reportáží, stříhání, všechno, já jsem to tak aspoň vyrozuměl. A navíc, tam to je zmíněno potom, že jste si to věnoval 7 let, ale tam jsem viděl, že jste v tom rekapitulačním videu, že vy jste měl tuhle televizi nebo tenhle YouTube kanál, předtím rozhlas a předtím ještě nějak, tam zmiňujete ještě nějaké další vysílání. Vy jste se tomu k té žurnalistické práci, když to tak řeknu,
věnoval i ve svém profesním životě, nebo jste se k tomu dostal až profesním ne, ale jako za toho minulého režimu jsem vlastně pracoval v oblasti kulturní, společenské akce, takže jsem třeba často jezdil jsem do Děčera, kde bylo tzv. Okresní kulturní středisko, že jo, kde byl profesní takže vždycky jsem občas z těch akcí napsal nějaké články, takže jsem třeba ještě co by svobodný klub, ale ještě někdy v tom 67, 68 roce psal třeba pro Liberecké noviny Třet, pak nějakou dobu pro ABC mladých pionýrů, nebo jak se jmenovalo, nevím. A Chladíčko, že? To jsem odebíral. No, tam jsem byl vždycky dvoustrán. To byly vždycky chyby ze života, jo. Takže jsem třeba někde byl, že s dětma jsem se hodně věnoval i dětem, že jsme vám hráli a dělali jsme soutěže, kroužky. A tam jsem občas odehrál ty životní příběhy, já jsem to vždycky jako do povídky, takže to nikdy nebylo vymýšlený, ale si to bylo nějak do života, takže to celkem jako bylo čtený. No a postupně vlastně pak přišla teda ta tzv. Sametová revoluce, že to se to trošičku zvrklo všechno, takže jsem byl chvilku útlum. A než mě tedy vyprovokovali, vyprovokovalo to, že všechno se upinulo, všechno se centralizovalo, Praha, že ono těch hlavní města. A my v tom Žukunském výběžkou, který tam to byl nějaký náhodný karabatný sezor, tak jsem tam založil regionální televizi Bohemia Nord, čili se taky Čechy, že jo. A žil jsem po všech akcích a dávalo se to na YouTube, že jo, prostě lidi ví, že se taky u nás teda, že tam jsou tak lidi, že se tam dělají různé ty akce a pěkný, že jo. No a pak, když prostě jsem se občas namíchal na nějaké akce, které byly třeba zmíněny i v mainstreamu české televize. A teď jsem viděl ten výsledek, jak oni informovali a jak to bylo doopravdy, když jsem dělal tam s tohle dobru, tak mě to, jak se říká, rozžralo. Já říkám, tak to teda ne, jo. A začal jsem uvažovat, že by ta televize mohla být jako větší, nejen regionální, ale vlastně vznikla ta televize Czechium TV, takže ono to vlastně není 7.8, jo. Aha. Rok ta regionální, která se změnila na tu Czechium TV, po dvou letech rádio Ubuntu, že jo, a po roce trvání toho rádia jsme pak založili s Pavlem Mákou svobodný vysílač. Tam jsem figuroval pouze z začátku, že jsem jim pomohl to rozjet, a pak už to, jak se měli sebou samostatnili, tak už jeli sami. Já jsem ještě rok jel, no a pak mě posluchači a zároveň i bývalí diváci, ty předešlé televize, furt psali, hele, ona přesně ta televize byla lepší, mohl tam dát ty vybráčky v místě, že tím ho vrátit. No, takže jsem vlastně řekl, dobře, tak zkusím teda znovu obnovit televizi. No a ten název Česká nezávislá vlastně vznikl tím způsobem, že ta předešlá Czechium TV měla vlastně zkrátku CNTV, že Czechium TV. A protože už na to existoval domén a lidi už to byli na to zvyklí, říkám, tak jak to udělat, aby jsme to nemuseli změnit. Jo, tak vlastně to, co se změnil na Č, N, jako nezávislá TV, vznikla Česká nezávislá televize. Takže tímhle způsobem, no já jsem se tomu věnoval skutečně už, ještě říkám, za minulý režimu. A když bych to porovnal s dnešní dobou, já bych tohle celkem i rád uvedl, pač spousta mladých lidí má asi o minulém režimu trošku mylné představy, to, co bylo ve škole. Už tenkrát jsem byl vždycky takový, já jsem byl vždycky rejpal, se přiznám. A už tenkrát právě v tom Liberci, já jsem pracoval v národní podniku Textilana, že byli jsme tam kup mládeže v Liberci, a nelíbilo se mi jakési jednání okresního výboru SSM s námi, s klubem, že jak se nám zacházeli, jak nám prostě to tak. Napsal jsem do toho, docela dost ústřední článek do Zrávy, to byl do nás, myslím, že jsem měl do nás. A pak to přezal Liberecké noviny. Vpřed, Ústecký průbor a byla z toho mela. Nikdo mě nezavřel, nikdo mě nevyslýchal, nic mi nezakázal, já pak ty soudruzi, kteří toto tak šli. Je to sajtrek, jako ty šli. Prostě bylo. Takže to bylo úplně trošku jiný jednání, než je to dneska. Že? Dneska, když nějaké redaktory napíše dobrý článeček, tak jak si to jeho majitel deníku přeje, že? Tak dostane to zlatou přepelku a podobně. A byly mi například obráceně. Takže to trošku jiná situace. No. Ta zkušenost určitá tam byla. Takže jste k tomu měli jistý problém. Já už tě můžu zmínit, už tě nad Labem. Já na to hrozně rád vzpomínám, že jsem chvilku mohl pracovat v krajském studiu Českého rozhlasu. Asi no, prostě mi záleží, jako dlouhá kariéra.
No, já jsem dělal místní rozhlasy v Rusudnově, v Království, jo. A byly vždycky soutěže těch místních rozhlasů a ten náš klub byl dobrý, no tak si jim všichni z toho Ústeckého rádia rozhlasu a říkali, hele, ty bys mohl dělat od nás a rovnou bys mohl dělat vedoucího směny. Mm-hmm. Jo? A tenkrát se hrál ještě z gramofonek 10, z těch cíl, co takhle napíchali takový stojan, že to byl takový itinerář, jak ta deska, co jde, jaká bude další skladba, tak playlist. No, playlist. No a udělali mi teda přímo ty vedoucí směny, no, takže jsem tam seděl u toho punktu, že a prostě jsem to tam dirigoval. A teď najednou prostě přišli z toho z režie, že musíme okamžitě pustit část projevu Svobodora Husáka ze 14. sjezdu. A říkám, jak je to dlouhý? No právě asi 5 minut, říkám, to by se nám tam vyšlo, to je tak jedna a půl písničky, možná jednou říkám, jo, dobře, tak to tam pustíme. Tak to tam prostě pustili, no a já jel dál podle itineráře. A tenkrát si někdo pamatuje, že tady Edita Štaumpertová se taková začínající zpěvačka, nějakou krásnou písničku. Já takhle tu desku vzal, potom projevu Husáka jsem tam hodil, a teď co vezmal sliby, jsou od jak živa chyby. A věřím na pohádky. A tady byl takový tlampač, jo, než já teď svojho vedoucí směny k řediteli. Bylo to na schodech 10, co to jmenuje. Jo, to je pořád. No jo, a tak jsem po těch schodech letěl. Tak já jsem byl, jsem pracoval. Velmi prudká ulice, ale rychlý pátor. No tak to vidíte, tak to máte i druhou zkušenost. To první, ta kritika vám vyšla a nezamýšlený jaksi moment se vám tak říkají zvymstil. To nebylo umyslné. Nějaký dotaz auditoria. Ano, fakt nejde. Já bych se ptal, já teda jednak cítím obrovský entuziasmus váš, jako, který do toho investoval 7 let práce tady na tomhle konkrétním projektu. A vlastně záteru bylo, že jste končil, protože jste cítil nějaký asi zmár, nebo že to nebylo dostatečně, že to nemělo dostatečný efekt. Mně ta sledovanost, která se tam na začátku přišla, byla zmíněná, tak mě přišla teda velmi jako vysoká. Co vlastně byste považovali za úspěch, nebo co jste očekávali vlastně tam to, jako bude směřovat, co bylo jakoby cíle? Jo, jak se, jo, chtěli jste víc jako zburcovat společnost například, aby se něco jako dělalo, nějaký jako faktický jako činy, nebo jo, co vlastně mělo být tím úspěchem? No. Já jsem jako mířil tam, že jsem se domníval, že tím, že ta televize získala stále více a více diváků, že jo, byli příjemný maily, že jo, a dopisy těch diváků, že prostě se někdo přidá k tomu, jo? Že třeba se ozvali, jo, bylo to tak, ozvali se z Prahy, pak mi jsem zbudil, že by tam chtěli založit jako studio, že by prostě ta televize měla více studií, třeba jako se to povedlo Pavlovi u Svobodného vysílače, jo, Svobodný vysílač má několik studií, jo, a každý má svůj nějaký program, kdo tomu náplně prostě jedou. No já jsem tohleto očekával, jo, ale tam byly spíš jenom, děkujeme, fajn, fandíme ti, je to krásně, tak, ale nic, v podstatě nic, jo. A další takový důvod, proč už ta televize potom ztrácela asi na svém významu, je ten, že když jsem to začal z začátku, to Česká nezvá před těmi 4 rokami, že jo, teď už rok vlastně nevysílám, tak ještě nebyl ten Facebook tak jako rozjetý, ještě to nemělo tolik lidí, takže byli vděční za to, že já jsem prostě u toho prosedil třeba 12-15 hodin, sbíral jsem informace ze všech možných serverů, utvořil jsem z toho jakýsi zpravodajství 30 minut a oni to dostali, jak se říká Natali, že hukovíči nemuseli někde z toho vyhledávat a dostali ty informace. No ale pak, když se to rozjíždělo, to tak už jsem se dostal do situace, kdy já jsem těch 12-15 hodin to zpracovával, pak jsem to dal na ten kanál a již dohnou to už vím, to už jsem četl na Facebooku, no to psali tam, že? A vlastně už to ztrácel na tom významu, jo, čili už to nebylo tak aktuální. Aktuálně by bylo, kdyby ta Česká nezávislá televize mohla mít svoje vlastní pořady. Jo, což u mě byl problém, protože jsme ze Šluknovského výběžku a málo komu, mimo Jirky Černohorskýho a pár dalších lidí, že, pana Kratochvíla a některý, co tam ty hosti byli, že se teda řekli, dobře, vydáme se na tu dálku až na ten sever do toho studia, natočíme to tam. Tak většina hostů, který jsem se zval významné osobnosti politicky, tak většina to ztroskotala na tom, že je to daleko. A já neměl možnost si najmout někoho paši. Jo, byli zájemci, jo, já teď zrovna nemám práce, že já jsem dělal jsem kdysi v rozhlase, já bych opravoval a hned se ptal, kolik. Vlastně, jo. A když jsem vysvětlil, že ne, že to je čistě jenom soukromá taková, že to spíš jako něco jako youtuber, jo, tak už se pak neozval, jo. Takže to
prostě ta nečinnost, jo. To mě tak nějak jako drtilo, no pak už mě to skutečně vyčerpávalo, když se přiznám, že už jsem pak psychicky byl fakticky už zdeptaný. Pak po Vasíli, že jo, jako jsem tady jmenoval aktuálně CZ Blesk a Události a 168 hodin, že jo, Česká televize a občas si se dostali nějaký takový výbužný e-maily. A už je to jako fakticky umínovalo, navíc jsem zjistil, že jsem vlastně přicházel do rodiny, že jsem se už méně věnoval té rodině, kde jsem na to čas, že jo. Bylo to všechno dohromady potom. Prostě dopadlo tak, jak to dopadlo, že říkám prostě, ať to převezme někdo mladší, někdo, kdo je třeba vlastně větších měst, kam to bude to hezké blíž, bude aktuálnější, že jo. Takže asi tak nevím, jestli vám to stačí. Tak, Vláďo. Tak já bych se to na vlastně jakoby vztah tady těch různých alternativních serverů a zpravodajství vlastně mezi sebou. Vlastně jak to vlastně fungují nebo nefungují. A jinak jsem vlastně i zaznamenal vlastně i tu diskuzi kolem toho, že některá ta média vyloženě jako vydělávají peníze, nebo jsou hlavně teda jako zdrojem těch peněz. Třeba se to říkalo, myslím, Aeronetu nebo Sputniku a tady těch serverech. A vlastně teď i jako ta otázka mi vystala v těch událostech posledních dní, kdy vlastně Aeronet vlastně příznivě psal o SPD a o Tomiu Okamurovi. A jakmile tam vlastně začal, jako vyšel nějaký kritický článek, tak vlastně hned Tomio Okamura přišel s tím, že Aeronet slouží globálním elitám a prostě jako i hned vlastně shodil celou tu práci toho serveru. Jo, takže vlastně kde vlastně potom je ta relevance, nebo jaký jsou vztahy teda vlastně mezi tady těma různýma hnutíma? Nevím, jako, jestli myslíte jako mezi těma jednotlivýma serverama, jestli se nějak stýkáme. Ani ne, vlastně nevím pohled, protože vlastně teda jako třeba ten Tomio Okamura, který ho teda jako vnímám, že nějak jako spolupracuje vlastně s podobným třetím publikem, jasně. Tak najednou, dokud Aeronet psal o něm příznivě, tak ho podporoval, jakmile tam vyšly kritické články, tak i hned vlastně ten samý slovník, který vlastně používá proti svým nepřátelům, nebo odpůrcům, řekněme, tak použil i hned vlastně na Aeronet obvinili z multikulturalismu a ze sluníčkářství a podobně. Bohužel to se stalo, protože je to politika vlastně, že jo? Ten politik, nevíme, si napíšete něco nehezkého, co by nechtěl, tak už zavře. Já jsem se tomu naštěstí vyhnul, protože já jsem se vždycky snažil, aby v té televizi měl šanci každý. Jo, takže když tam byl Jirka Černohorský, byl tam pan Krtochvil z vojáků v záloze, z Aliance národních sil, tak současně tam byl místopředseda KSČM třeba. Že? A k tomu jsem řekl hned na rovinu přímo před kamerou ve vysílání, že ať počítá s tím, že ho nebudu šetřit hned od začátku, nešetřil jsem ho. Pan Šimunek, myslím, že jsem ho všiml, nebo Šimunek, tak nevím přesně místopředseda, se s tím vyrovnal velice dobře a ku podivu ten pořad měl jako docela pěkný ohlas. Protože lidi obdivovali to, že jsem si vzal komunistu do televize, do alternativní, do česky nezávislý a že vlastně jsem ho donutil k tomu, že ten člověk tam hovořil docela otevřeně a v mnoha otázkách se mnou souhlasil, když jsem řekl se spící strana, že vy silu se dokážete, jenom berete penízky v tom parlamentě a není nikde vaše aktivita. A on se nám přiznal, ano, to je naše bolest. My potřebujeme ty mladí lidi, aby začali skutečně propagovat tu naši prostě stranu, nebo ty naše idea, tak dále. Takže já jsem naštěstí se tomu nevyhnul, že jsem nikdy jsem se v tom vysílání nesnažil uplatňovat svoje vlastní názory. Až to by asi dlouho ta televize vyjistovala, se přiznat. Ale spíš dát možnost těm druhým, aby oni ukázali, aby si oni mohli říct, protože do majstrýmu se nepozvali, český televize se nepozval, tak proč ne do český nezávislý, tam si řekněte, co chcete, že jo. Musím se přiznat, že některým hostem jsem třeba nesouhlasil ani to, co tam tvrdil. Ale nevnucoval jsem jim to, svůj názor, neustřihával jsem je v hovoru, aby řekl, no tohle tam nechci, aby tam, a prostě jsem tam nechal. A i ten divák to vidí ze všech stran. Ať si udělal sám názor, protože máme oči a vlastní rozum, tak si myslím, že nám se musí někdo nutit, co si máme myslet a jak si to máme myslet o těch věcech. No, tak ti předhodím obě dvě více, a to takhle podívej se, jak to více vypadá, udělí si svůj názor. No já, jestli bych to mohl něco říct, tak je to o tom, že tady tyhle ty servery Sputnik, Aeronet, já nevím, co všechno. Já osobně nemusím tě doplnit.
já je sleduju, já z toho vyčerpám, čtu ty články, málo co, z Arenotu bych řekl, že třeba za těch 3,5 roku, co tohle dělám, tu aktivní činnost, toho aktivisty takzvaně, tak jestli jsem sdílel 10 článků, tady od těchto serverů, ale co se týče tady tohohle, co jste se ptal, tak to je klasický boj. To je, jak je boj politický, tak je boj mezi i těmito alternativními médii. A jak tady Ondra řekl, že mu to přišlo jako bizár, tak mně přijde dnešní svět jako naprostý bizár. Protože když si to tak vezmeme, tak odkud my ty informace čerpáme? Z médií, a to už z jakýchkoliv. A někdo vám bude tvrdit, že Arhanet, Sputnik, to jsou ty proruský servery, a ty jsou placený Kremlem. A teď jsem četl úžasný komentář pana Romana Máci, který se považuje za analytika a přitom je placený neziskovou organizací od pana Babiše a od Stravy ANO. A určitě teda jako takový je nezávislý. Jo, takže tyhle ty média jsou podle mě nezávislé do té doby, dokud je třeba nezačne podporovat jako nějaká politická strana. A Reonet, tam prostě ta změna došla v tu dobu, kdy, co si pamatuju, jednalo se o jednoho i mého kamaráda, který byl z SPD před volbami vyhozen. A VK vlastně byl na svobodném rádiu označen za zrádce. No a od toho se to vlastně začalo odvíjet, kdy VK se vlastně na tom Arenetu jakoby oddálil od té myšlenky té jediné vlastenecké strany SPD a řekl bych, že od té doby tak nějak jako víc objektivně začal informovat o tom dění. To, co se odehrálo teďka, tak zase je to zase skrz tu politiku, je to skrz dění v SPD, je to skrz informace pana Volného, dohady o Moravskoslezském kraji. Přicházíme k eurovolbám, že jo? A tady máme zase další věci, typu, že se lidem vykládá, jak v tom europarlamentě ti europoslanci jsou strašně důležití a tady ta alternativa těch vlasteneckých stran musí vytvořit tu frakci. No a ona pravda je někde jinde, takže pan VK, podle mě teďka, co jsem slyšel poslední právě v tom Arenotu, ten jeden z posledních vysílání, tak řekl lidem pravdu. A myslím si, že co se týče pana Okamury, tak o něm taky řekl pravdu. A to je, jak řekl tady Petr, to se prostě těm politikům nelíbí. Takže tenhle boj, bohužel, je vlastně všude. On je mezi námi lidmi, on je mezi politickými stranami a samozřejmě je i mezi těmihle alternativní médii, aby urvali, že jo, co největší ten prostor, protože ty alternativní média, prosím vás, nejsou placený Kremlem a Putinem. Tak to nikdy je. Ani není, ani náhodou, to je nesmysl. To kdyby byli splacený Sputnik, tak ty už mají rozvětvený, ty už jedou, mají studia a něco všechno a nebudou to takhle čučkařit. A to stejný ten Arenet. Když tam se podíváte, oni vybírají na sebe nějaké příspěvky, peníze, aby mohli jet dál. Pokud bychom se měli bavit o nějakých špionech, tak to je úplně nikde jinde, než tady v téhle z té scéně. Takže Sputnik má redakci v Moskvě a zaměstnává 10 lidí. To je jenom... Dobře. A to řekli sami lidi ze Sputniku, to je jenom bys řekl... Jenom poznámka VK, v tomto případě nebyl Václav Klaus, ani mladší, ani starší, ale pán hlavní redaktor Arenotu, který si říká, už je vedoucí kolotoče. Jenom pro auditorium jako... Nebyl to, já jsem si říkal, že by to bylo jako... Že ta zkratka je přece jenom už tak jako... Zavedená, že by to mohlo vyvolat zmatení pojmů. Hanko. Já jsem chtěla tady hlavních protagonistů zeptat, jestli jako mluvíme o alternativních médiích a jestli vidíte rozdíl mezi, no vlastně kde vypadlo i dezinformační jako média, alternativní média, která jako podle vás teda jsou to dezinformační média. A odkud vlastně vy čerpáte ty ověřené zprávy, nebo jak třeba zjistíte, že tahle pravda je zrovna ta vaše pravda. Protože já jakoby rozumím, že máme všichni různý politický názory, i jako společenský názory, různý zájmy a tak dále. Takže samozřejmě jako ignorujeme k tomu, co k
vlastně to ověření, to jako by to pravdě řekl. Jakoby, co je podle vás dezinformační médium a jak by ověřujete zprávy? Takhle, to je vlastně poškatulkování, že jo. Podle mě jsou média prostě média. A jsou tady od toho, už to slovo novinář, to je, že přináší ty novinky, či ty nové události, nové informace. A tohle to, že je tohle dezinformační, tohle pravdivý, tak to někdo nastavil nějaký pravidla, podle kterých to budeme rozlišovat, jo. Takže Česká televize, protože v podstatě už není Česká, co se bude povědat, že má to ten název jenom Česká televize, má teda už nějaký to hlavní tlak, kde úplně od někud jinudy, takže musí splnit nějaký podmínky, aby mohli fungovat. A tak jakmile prostě někdo jiný zveřejní něco, co ta Česká televize nemůže, oni nesmí, třeba oni by třeba i ty redaktory samotný, když pak s nimi budete mít soukromě, tak by to rádi zveřejní, ale nesmí třeba. Tak logicky potom už je maděj, tak vás označuje za dezinformátor. No a když vy potom ale zjistíte na druhou stranu, že my třeba uveřejníme informace o nějaké akci, doložíme to třeba do videem, do těch účastníků, do těch dokumentací a porovnáte to o té samé akci, třeba jak hovoří Česká televize a zjistíte, že ta řekla něco úplně jiného, než tam se opravdu odehrálo, co slyšíte na tom videu, ty proslovy nebo ty lidi, co tam vyvolávají, nebo co mají napsané na těch tabulí, že jo. A ta Česká televize třeba to řekne jinak, takže to je vlastně dezinformátor. No, čili to už je šlakulko. Čili ten člověk musí poznat sám. Já vždycky jsem říkal, ještě když jsem to rád Ubuntu, tak jsem ho většinou končil těmi slovy, protože jsem leta vystupoval pod pseudonymem Petr Richard Ortek. Jo, to černý, bylo čistě občanský jméno je moje a podle se to provalilo, až když oni psali na aktuálně CZ, že lidi chvilku z toho byli zmateni, když jsem jim to vysvětlil. Takže já jsem vždycky to vysílání na tom rádiu končil slovy. Nevěřte tomu všemu, co jsem tady řekl, jenom proto, že to řekl pan Ortek, ale běžte a pověřte si to. A chvilku jsem to říkal i v televizi, ale pak už jsem říkal, nebudu to neustále takový divný foto jako opakovat. Takže já jsem se vždycky snažil lidem přinést zprávy tak, aby věděli, že to neříkám já, pan Černý nebo pan Ortek, ale že to zveřejnili na Sputniku, že to napsali na pravém prostoru, jo, nebo že to přinesli aktuálně CZ. Čili vždycky tam bylo dole v tom informačním, vždycky byla jejich ikona. Jo, čili bylo jasné, že tomu diváku říkám, hele, tohle napsali na aktuálně. Ne, že to říkám já, že to tak, ale na aktuálně to napsali. Hele, tohle napsali na pravý prostor, hele, tohle napsali na aerodet. Proto jsem třeba tam pánovi odpověděl, že já jsem neměl problémy, že by se někdo proti mě postavil z těch politických tam, že jsem nikdy nikoho nepropagoval, nikdy jsem nikoho se nesnažil povolovat, ale prostě jsem zveřejňoval, sbíral jsem ty informace, či šlo o zpravodajství, a to už není dezinformace, že? Já čistě přináším ty zprávy, čili tak, jak to správně novinář má dělat. Jo? A co se týče toho ověřování, to byla právě dost častá otázka, kterou jsem vždycky dostal právě z těch mainstreamových médií, jak si to ověřujete, jak to můžete vidět, že to je pravda. Tak tam zase záleží, jak ten redaktor s tou zprávou pracuje, čili buď to jí převezmu a zdůrazním, že to takhle oni zveřejnili, čili já netvrdím, že to také, ale oni to také zveřejnili, na tady diváku se podívej, co psali, co zveřejnili, a nebo pokud tu zprávu uvádím jako já teda za sebe a mám ji doloženou nějakým videem, tak vlastně to video ověřuje tu moji zprávu. Jo? Ten člověk na té akci byl, natočil to na mobilu, viděl, jak tam ty lidi mávají těma cedulima, co mají napsáno. I tím švenkem, tou kamerou, můžete si tak odhadnout, kolik jich tam asi bylo. No a pak se podíváte třeba, jak o té zprávě mluví třeba mainstream. Ono bylo tam pár příznivců toho akloho, pár křiklounů. No pak tam jenom vidíte, že nejen křiklouni, ale maminka čítě tam tady na rameni, že jo, a babička a mladý kluk a mladá holka, že jo. Takže ne pár křiklounů, ale že vlastně občané tam byli. No, každý, kdo si to chtěl vysvětlit, kdo se ty akce chtěl zúčastnit, tak tam byl. Takže už takhle vlastně vznikají potom ty dezinformace. Takže není to černobílý, že by já byl dezinformátor, nebo Česká nezávislá televize přinášela dezinformace, Aron nepřinášela dezinformace, nebo Sputnik. Ale každý přináší nějakou tu zprávu, jak on si ověřil, nebo odkud on získal ten zdroj. Jo? A záleží na tom divákovi nebo tom čtenáři, jaký si o tom udělal úsměv. Protože
jestliže dám, se vrátím třeba k té nějaké akci, někdo na té akci byl a byl tam osobně. A pak se podívá na zprávy České televize, tak si sám řeknu, že jsou kecali, to je pravda, když nás tam bylo 3 000, jak je jich 300. Jo. A už si sám vlastně udělá ten, to je úplně nejlepší, když si ten člověk sám udělá, může si udělat ten názor, nechat mu volnou ruku nebo prostor, aby si sám porovnal, aby řekl, dobře, to je kecali, je to pravda, já jsem z toho věřil. A nebo že, hele, on má pravdu, když já tam vlastně byl, že on byl brácha tam byl, víme, jak to bylo. Jo. Jestli, no, tady tak jestli můžu já, no, no. Tak poslední jedna z takových nejšilenějších věcí, co se odehrává, ani to město nedokážu pořádně vyslovit, bavme se o momentální situaci na Novém Zélandu. Bavme se o tom, že se tam stal údajný teroristický čin, kdy nějaký člověk, který mu šáhl na palici, a šel postřílet muslimy do mešit. Média o tom okamžitě, že jo, co se tam všechno odehrálo, kolik je tam mrtvých a tak dále. A třeba právě teďka ten Areonet vám přináší fotografie z videí, jo, i ty videa, kdy najednou zjišťujete, že tam spousta věcí nesedí. Je tam úplně, přijde tam video, kdy ten člověk točí z toho auta, natahuje tu brokovnici a 3x střílí proti sklu. To sklo neprostřelí. Není tam průstřel. Dokonce žádný broky nikde jste neviděli, protože zaprvé to vyletí ohromnou rychlostí 400 metrů za vteřinu. Něco takového, 3 výstřely, no kolik těch kuliček by tam asi, ten oček broku asi bylo. A pak se otočí doleva, bác a prostřelí okno. A najednou vidíte z těch záběrů fotky na dalších a policajti ho zatýkají, policista zatýkají a tam 3 průstřely. Jak je tohle možný? Takže Areonet opravdu chce, aby to byla pravda podle nich? A nebo to video je zmanipulovaný? Kde je teda ta pravda? Kdo nám ji vlastně říká, kdo nám ji podává? Já jsem tam nebyl. Ten dotyčnej, nikdo z nás tam nebyl, my nemůžeme tvrdit, jestli toto nebo tohle je pravda. Ale nemůžu stoprocentně říct, jak třeba pan Hamáček, tohle to byla pravda a já každýho potrestám, kdo tohle bude popírat a proti tomu se vyjadřovat negativně. A pak říkám, přečtěte si zprávu a najednou vidíte záběr a najednou na videu, kde máte toho útočníka, není žádný průstřel, a pak policie to tam zatýká, z fotografie a průstřely jsou tam úplně jasný. A oni vám tam ukážou několik těch fotografií. Myslíte, že by to šlo zmanipulovat, aby to takhle vypadalo? Ale to právě říkám, to jde na obě dvě strany. No, na obě dvě strany to jde. Podpisuje, jestli jste schopen připustit, že to ten Aeronet dělal schválně, aby to tak působilo? Já ano, jsem schopen připustit to, že by klidio pidio mohl ten Aeronet dělat to, aby to tak opravdu vypadalo. Jiří, já tě jenom tě doplním, tady paní tázající se, ten záznam si totiž natáčel ten střelec přímo. No, takže Areonet s tím nemohl mít nic společného. Tak je tam natáčení, jak do lidí. A všimněte si, jestli jste ty záběry viděla skutečně, nevím, jaký jste viděla. Skutečně hodně tam Areonet, tam jsou originál puštěny, nejsou se střílený. Kdy on vejde do místnosti, tady má tu kameru na tom čele, začne střílet, ale tam už leží lidi mrtví. A jak víte, že nejsou sestřílené? Když lidi na hromadě, tak to už nevím. Já jestli bych mohl znova, tak v tom videu, to je jeho záběr. V tom videu o tom se vám máte doma. Sám si doma všichni kluci, jakomu udělám cokoliv. Nepoznáte, že to není... Dobře, a když to budete dělat, uděláte takovou chybu, že hodíte, tam je záběr, kdy on jde po té chodbě a už tam má připravený zásobník. Uděláte tu chybu, aby to tohle, co tam bylo? A když to budu dělat jako, že fake news, chybu udělal každý. No. Vidíte, a zase... Ale teď to je správně, je fake news. Ano, fake to skutečně. Jo, tady je to, přesně to říká Hanča. Kde máte jistotu, že ty záběry, které pustil Areonet, jsou ty, které jsou opravdu z toho místa? Kde máte tu jistotu, že tam je nějaký režisérský střih, který to zobrazí tak, jak to vyhovuje čtenářům Areonetu, nikoliv jak to vyhovuje realitě. Protože víme, jak
teďka je tak struktura. Jak víte tu realitu? Kde ju víte? No. Kde jste ju zjistil? To sami vy, proč tomu věříte? Proč věříte tomu? Ale já jsem neřekl, že tomu věřím. Ano, já říkám, že tam spousta pochybností, které vidíte na jednotlivých záběrech. Já bych vám na to odpověděl. Já jsem tuhle akci sledoval taky v tom Aeronetu. Já jsem ji viděl dřív, než to Aeronet zveřejnil. To byla na Facebooku a na Facebook to dal přímo totiž ten dotyčný. Tak já se dělám úplně iluze, že by to, že by Aeronet byl schopen takové věci vytvářet. Ty musí brát, jako to vytváří lidé, on to pouze zprostředkovává vaše, ale... Víte, oni zprávy fake news se jim dělá hodně bílé příliš, že jo? To k plynem. No tak to každopádně, to je to, to myslím, že bylo dost jasně prokázat, když to byl útok s Stalinem. No. Prokázali to tajné služby, prokázali to následně, že třeba lidí, kteří rozumí těmi. Sarin, víte, česká televize si pozvala na to. Víte, přesně tak, ano. Česká televize si pozvala specialisty, no. A ty vám vykládali, co všechno Sarin a Sarin. No. Jenže já třeba znám člověka, který pracoval v československé armádě a byl v té speciální jednotce chemiků. A ten ukázal, jak vypadají ti, kteří jdou jenom do oblasti, kde je podezření, že byl zasáhnutý sarinem. A popsal naprosto přesně, co by se událo s těmi záchranářemi, kteří tam cákli tou hadicí a přišli tam jak v teplákových soupravách někdy do FIV centra, tak řekl, že by byli do čtvrt hodiny mrtví. Protože jakmile projdete oblakem sarinu, nemáte šanci. Pokud ten nedostanete, oba, nevezmete si oba, okamžitě. Ten oblak samozřejmě už žádnou být nemusel. Ale totiž teda, jak ty říkáš, ten Česká televize se pozvala toho specialistu, chemika, a to se divím tady na Česká televize. Ten to přímo, já to hledám. České televizi přímo, je to vysvětlo, že to není možné. Abychom neskončili. Jako musím říct, celkem je utěšený tímhle dokumentem, i že jste se přišel, pak z toho mám radost, protože člověk jako, musíte člověka přemýšlet, jo, to svým způsobem je užitečný. Ale jako musím říct jedna věc mě jako trápí. Já vnímám taky svět médií jako nedokonalý. My máme levní média, máme neuvěřitelně levní média. Média, které prostě jsou levní v tom smyslu, že si je nikdo neplatí, aby byly věrohodné. Jo? To já si takové jako myslím, protože každý z nás máme zkušenosti s novinářema a lezdy se jim něco nepovede, lezdy to odfláknu, někdy se jim to třeba povede, ale ne vždycky. Jo? A ten fór je, čím jste jako dál od té informace, tím to máte jako složitější. Neumím si představit, který médium v Čechách si platí dobře editora, aby ověřoval data, a byl schopný opravdu zjistit, jak to je. Já jsem když si četl hezký příběh, jak to bylo s bombardováním Hirošimy a Nagasaki. Že ten novinář, který za New York Times to publikoval, tak než to šlo ven, tak 3 měsíce každou informaci jeho zprávě ověřoval. Protože to byly noviny, které si lidi platili a platili si je za solidnost. Jo, my máme v Čechách problém, ještě takový postsocialistický, že média jsou levní, vlastně tam může dát v podstatě každej, jo. A máte nějaký vzor novináře, který mu prostě důvěřujete? Někoho, kom byste si myslel, že opravdu nemá zapotřebí si vymýšlet? Já ne teda. Já jsem měl tu spolu, že jsem se asi setkal se samýma novinářema, kterým jsem se snažil vždycky odpovědět pravdivě, upřímně. A pak, když jsem četl ten článek, tak jsem byl velice jako udiven, co to tam vlastně napsali. Mám dvě ty tady zkušenosti. Jo, takže bohužel jako novinář jako takový poctivý, on řekl, ano, on to řekl tak já, takhle, aby člověk nepohledal. Víš, 160 hodin, já jsem to tady zmiňoval, který prostě měli zájem, že budeme tam hovořit o Evropské unii a o vás víme, že jste jako proti Evropské unii. Já říkám, ne, já nejsem proti, já mám jiný názor na ní, jo. Zdál jsem se, ale přijeli, já jsem si připravil přesně citát Jiřího Prospodě, bratého zápisu, jak on to tenkrát se snažil, to uskupení tady založil, evropských států, které bylo založené na národnostích, no teď jsem to řekl špatně, prostě ty státy měly zůstat suverénní, jo.
A pouze tam šlo o vzájemnou spolupráci, aby prostě byli skloubený, že v té době rozli ty Turci a tohle, to dělat tady mlaze, tak aby prostě ta Evropa byla jednota v tomhle, ale na základě tohle z toho způsobu, že ty obou strany, že si nebylo jeden stát do druhého měšovat, že nevznikne nějaká komise, která by ostatním státům nařizovala, jestli se to může jmenovat maso nebo nemůže jmenovat maso, že jo? A oni jsou na to po staletí takhle zvyklí, že tak vám to změníme, nebo jak má věrovný okurky a podobně. Takže to tam nebylo vůbec. Tak to jsem to tam celý ocitoval a přímo na tu kameru jsem řekl, tak kdyby Evropská unie takhle fungovala na tyhle principy, tak budu první hned řadě, který bude všemožně podporovat a propagovat. Ale tak, jak funguje dneska, mi velice krajně připomíná bývalý Sovětský svaz. Tady se něco, je horší problém, tady se něco diktuje, Škodovka chtěla vyrobit ten a ten model, ne, vyrábět to nebudete, protože my bychom pak neprodali naše žigulíky, tady to teďka funguje nějaký podobný. Někdo nám diktuje, co smíme vyrobit, jak se to má jmenovat a jak ne. Vy jste teďka skončí ta naše známá sírárna. No, ale počkejte, pane Černý, ale ta unita je jiná, Madeta má skončit. Ale... Madeta, to není. Ne, Sedlčance. Čili takhle nějakým způsobem já bych... Oni vás střihli teda. Oni to tam střihli, no. Nedali to. Tak jak nás střihl Ondra Šál. Tam z toho nedali to tam vůbec, tu moji vůbec. Prostě mě obeláli. A místo o Evropské unii, jaký mám mání názor, to, aby divák věděl, že nejsem proti unii, ale že jsem proti jinou unii, tak tam dali písmenko Ř. To byla taková kouzička, kde jsem citoval, už nevím, z kterého srebu to bylo, že Evropská unie nebo komise, že zruší písmenko Ř. To jsem viděl. Já jsem na konci ty zprávy říkal. To senátor Douhan. Takhle jsem to říkal. Kdybych byl schopen věřit tomu, že je to pravda, jo, na základě toho, jaký komise projektiv dělá veďkárny. Čili jasně jsem na konci tu zprávu zpochybnil. To už ale nikdo neřekl, ani aktuálně, ani události. Ale použil jenom ten kousek citát, kde já říkám, že komise zruší písmenko Ř. A už jsem je dezinformátor a lhář. Čili to asi k té vaší otázce, že skutečně jsem nepoznal. Myslíte, že to množství informací, které člověk nemůže rozumět, že člověka dokážou obohatit? Ale člověk je přece svobodná bytost a člověk by si měl sám ty věci ověřovat. Média to nejsou to, aby řekli, hele, myslí si, takhle to je, až bytec a basta. My jsme to řekli. My ti podáme informaci, a ty si to ověř. Máš oči, máš duši, žiješ v nějakém prostředí, že něco kolem sebe vidíš, něco zažíváš a zjistí si, jak to je. Pak je to svoboda, ale nikomu vnucovat svůj názor. A ten ostatní, kdo má jiný názor, tak je lhář a dezinformátor. Tak to jsme úplně vedle, to se nedostaneme potom nikam. Já teda si myslím, že bylo vždycky, pokud vždycky to mělo nějakou jinou formu. Proto jsem tady... Dneska těch informací je to, že... Proto jsem to zmínil, tu událost za minulý režim, kdy jsem psal takovýhle rýpavý článek, a nikdy se mi nic nestalo. A naopak ty soudy, kteří to zavinili, tak si odvál. To je taky zajímavé. Byla na vás nikdy podaná žaloba? Ne. Tak můžu vám říct, že jsem byl dvakrát vyšetřovaný Státní bezpečností. No. A když to bylo po druhý, tak mě přímo ten STBák řekl, nesmí se to objevit ve vašich kádrových materiálech. Kdyby jo, tady máte můj telefon a hned mi zavoláte. Mm. Protože i ten STBák zjistil, že jsem nic neprovedl, že nepodkopávám socialistické režim, ale že jsem měl návrh, jak něco dělat lépe, což se soudu měli, protože to bohužel nebyl jejich nápad, on to nápadl nějakého Černého ve Šlupové, jak to, že na to nepřišlo ústřední výbor, to je chyba, ale nakonec zjistil, že to je pravda, takže jsem nic nepravil. Ale jak se ptal Vlasta, možná se chtěl, nechci brát něco pod slovám, ale jestli vás třeba někdo nežaloval v dnešní přežalované době. Když opravdu o něco jde a někomu ublížíte, tak s tou žalobou můžete počítat. Jo? A to můžete jenom ublížit přes peníze. Takže teď se vám to nestalo. Ale nestalo se mi to. Jako zmínil jsem tady, že byly nějaké výhružní takové, a to spíš byly jenom, že chtěli udělat bubu, bylo přitom
neměl nic v ruce, že jo? Ne, musím. Takže jako zatím jsem nemusel. Iveta se hlásila dlouho. Já jsem se chtěla zeptat, vy jste říkal, že jste v té televizi přebíral, že jste netvrdil, že něco říkáte, ale že jste přebíral informace z těch webů, z toho Sputniku a Aeronetu. Já bych se chtěla zeptat, podle jakého klíče jste vybíral ty informace, které jste zveřejnil? Podle toho, podle aktuálnosti těch událostí, že jo. Čili to, co se zrovna dělo, tak jsem se podíval, kdo co o tom píše, a to jsem potom seřadil do toho zpravodajství. A kdo jste se podíval do těchhle dvou, jo? Do toho Aeronetu a Sputniku? Ne. proto jsem tady, když Jirka začal mluvit o Aeronetu a Sputniku, tak jsem trošku podal, jestli jste to zkrašetí zrovna nemusím. Takže jsem se snažil spíš obracet na takové alternativy, které ještě nejsou tak veliký, tak známý, že jo, a dělají to nějaký dobrovolníci asi podobně jako já. Takže nemají důvod jako lhát nebo si vymýšlet, protože zatím ještě nikdo neohládá, žádný SPD nebo někdo jim ještě nenahrává, takže jsou svobodní, nezávislí, takže spíš to informaci přinesou. Jo. A takže to jste si vybral nějakou událost, o které jste chtěl informovat, a jste si prošel tyhle ty různé weby. A teď se ovšem mohlo stát, že oni psali třeba i opačné věci o tom, že ty jejich informace se nějak lišily. Tak podle čeho jste se pak rozhodoval, kterou tu variantu, řekněme, uveřejnit? No, protože jsem byl vnímán jako taková protiváha České televize, že jo, už toho názvu Česká nezávislá, tak vlastně ten divák měl šanci se podívat, co jsem tam řekl já, co jsem nějakou informaci přinesl, a pak se večer pustit zprávy na ČT a podobně to, že? No ale stejně mi to neodpovídá na otázku, když teda byla nějaká událost, a v těch serverech jste vědoval. Já vím, jestli jsem neupřednostňoval někoho. No ne, podle jakého klíče jste si to vybíral? Podle toho, kde jste si myslel, že je pravda, nebo podle toho, kolik, na čem se nejvíc jich shodlo, nebo? Tam nebyl žádný klíč, tam šlo o to, kdo přinášel ty informace, ucelené, aby ten divák měl skutečně přehled, co se tam vlastně odehrálo. Takže bude přinášel pravdivé? Já neříkám, já jsem řekl ucelené. No dobře, ale jak mám rozumět tomu, co je ucelené? Protože já si myslím, vy jste tady říkal, když se někdo ptal, jaký je rozdíl mezi alternativním a dezinformačním webem, co vlastně je teda pravda, tak vy jste na to říkal, že to je oškatulkování. Já si to nemyslím, já si myslím, že prostě existuje pravda a lež. A nic mezi tím. A vy víte, co je pravda, co je lež? Já nevím, co je pravda, co je lež. Však taky nemám žádný kanál, který bych to měl. Já se můžu rozhodovat pro sebe, já se nesnažím to šířit někam ven, že jo? Aby se rozhodl i Petr. Správně. Ano, ale prostě mě by zajímalo, prostě jaký máte klíč na to, podle čeho jste teda rozpoznával, jestli to je skutečnost nebo dezinformace. To ve mně velice připomíná otázky, které právě mě kladly vždycky z těch mainstreamových médií, že trvali neustále na tom, abych na tohle přesně, jaký máte klíč, a já abych jim řekl, jaký ten klíč mám, ale já žádný klíč na to nemám. Dobře, to je tak odpověď. Proto jsem říkal, protože kdybyste měla tolik času a prohrávala si ty videa, ten archiv, co je na YouTube, tak zjistíte, že tam byly informace i třeba z České televize, nebo i novinky.cz třeba, nebo z aktuálně.cz, který já nemusím, a který mě špinili, ale i z nich jsem tam byl informaci, když jsem usoudil teda, že skutečně je ucelená, píšou tam všechno, kolik tam bylo lidí, jak se to stalo, mají nějakou dokumentaci k tomu fotky, říkám, fajn, jiný to nevědí, třeba mají jenom útržky, dám tam tuhle zprávu. Takže já jsem neupřednil, jestli jsem myslel tam, že bych upřednostil alternativy. Ne, já jsem chtěla prostě vědět, podle čeho jste se... Tam byly mnohdy informace, že jste tam mohla najít třeba, že tam bylo logo CNN třeba, že, který víme, že sám Trump pro vás, tak je to prohlavná televize a dezinformační, že jo? Něco jako naše české. Sám Trump to pro vás. No, vidíte, to my jsme upřednili úplně jinak, že jo? Tady to no. Trump to prohlásil. Ale kdyby tam byla Hillary Clinton, tak tam bude určitě lepší. Já vím, co jsem chtěla vědět. Takže prostě jsme se stejně skončili tam, jak jsem vám řekl už jednou, nebo jak jsem to řekl, že jsem chtěl nechat těm divákům svobodnou vůli, aby si sami posoudili, co je pravda, co ne. Nemá význam něco nucovat. Já si mám takovou zkušenost, já jsem nikdy nebyl žádný straně, žádný náboženský člověk, nebo nikdy. Byť mě tam třeba někde lákali, nebo chtěli, abych tam byl. Já říkám, ne, já chci zůstat svobodný. Jakmile vstoupím do stany, do nějaké náboženské círky, už musím tohle tamto lidé, protože má nějaké pravidla. A to jsem nikdy nechtěl, já jsem chtěl být vždycky svobodný. Já si myslím, tohle, tak ti to řeknu. Nelíbí se ti to tvůj problém, že já tě to nebudu nutit.
Máš na to třeba svůj názor, či je to pořád? My jsme lidi, můžeme si jenom to pomožit. Jim tam ještě pan Šalíček. Byla tady víckrát zmíněna Česká televize a říkal jste, že Česká televize je vlastně Česká jenom na názvu, tak či je Česká televize? No, to byste se musel podívat do nějakých těch registrací, a tom přesně moc nerozumím. Rozhodně tam vliv politiku. Tam je vždycky napsali komu nějaký to LTD, komu to patří, že jsou tam nějaký finanční procenta, kolik má podíl finanční a tak dále. To bychom tady rozpitovali věci, které nevím přesně. Že? No. Ale z toho pocitu, když se pojáte na CNN, pojáte se na Českou televizi. Takové to není česká, to je zahraniční, nebo nějaká, jako, nebo je tam zahraniční vliv určitě. Je tam rozhodně zahraniční vliv, tam je určitě. Protože já bych se na to mohl zeptat třeba otázkou, či je zájem toho, aby třeba v proslovu Miloše Zemana, toho půlka národa nenávidí a půlka ho miluje, proč má někdo ten zájem vystřihnout z jeho proslovu, kdy řekl, že pan Bakala je takovej a makovej a z OKD udělal to a to, tak proč má někdo v zájem České televizi vystřihnout jméno pana Bakaly? Z jakého důvodu? Já si myslím, že pokud je možná tato cenzura, že vám někdo zcenzuruje projev hlavy státu, ať už se na pana Zemana díváte jakýmkoliv způsobem, je to něco neskutečného. Takže proto já jsem třeba v tom filmu, když jsme se tam bavili, řekl jsem, že žádná veřejnoprávní televize neexistuje. Jo? Prostě jsou tady věci, které člověku takzvaně začnou ty kadýlky, jak se říká, zvonit a říkat si, jak je tohle z toho možný. A tohle je jedna z věcí, co třeba já tvrdím, právě proto tvrdím, že Česká televize není nezávislá a že tam jsou rozhodně cizí vlivy. Odkud ty vlivy jsou, dívejte se, zase říct, dokažte to, udejte fakta, pro Boha, my jsme lidé, my jsme běžní občané, kteří my nemáme šanci přece se dostat do těchto struktur. I tohle z toho víceméně na našich úvahách, na našich nějakých domněnkách, ale prostě máte tady takový ty, jak bych řekl, puclíky, které vám potom skládají nějaký ten obrázek. A řekl bych, že zřejmě tohle z toho je jeden z takových divných věcí, co si někdo v České televizi dovolí. To znamená, že je tam vedle toho, co je zjistitelný z otevřených zdrojů, kdo řídí Českou televizi, ovlivňuje nějaké generáře a podobně, tak existuje ještě nějaký další vlivy, které nejsou vlastně jako vidět. Myslím si, že tomu tak určitě je. Že my se pravdu rozhodně nedozvíme. A tady ten vám v tom filmu ukázal jednu věc, kdy je tam rozhovor, kdy my se bavíme o té Evropské unii, o tom másle a o kurkách a kdesi cosi. A tady ten showman to tam střihl a Peťa tam říká, vidíte, tak se přece dají na něčem dohodnout. Přitom jsme se vůbec nedohodli, ale ta diskuze pokračovala dál, probíhala o imigraci a my nakonec, i když Ondra má jiný názor a já mám jiný názor, tak jsme se někde střetli a řekli jsme si, ale jo. A na to Petr řekl, tak vidíte, přece se můžou dva lidi dohodnout, ale tenhle jste showman to střihl a udělal tam z tohohle. Já mu to nezazlívám, prostě v čase tyhle věci dějí, jo. A no, na másle jste se nedomluvili. No, na másle jste se právě nedomluvili. To nejde, protože když se o tomhle zase budu bavit, proč jsem to řekl. Příklad, že jo. Bylo jasný, že na tomhle se nemůžete domluvit, ale mně to tak vyšlo, že prostě ta diskuze probíhala dál a pak jste se tam na něčem shodli. Ale to jste měli vidět v Praze, jak se tomu tam všichni řektali. Ne, proto všichni všichni, ale někdo to funguje jinak. Ale tak na to bych jenom vlastně jediný na to reagoval, vlastně, že jsme tam obarvou toho byli, existuje jsme to zázna. Vysvětlili. Ale pardon, ale to vlastně neexistuje naše ani shoda, to jsme v té debatě byli, protože ono to bylo trochu jinak, si myslím. My jsme totiž celou dobu se tam neschodli na ničem. To je pravda. Jste se mě ptali na tom, co se myslilo na tu prostě po Baltě. Já jsem řekl, že nevím. A spoustu věcí a pak ani. Na migraci jsme se neschodli. Na všech tématech jsme se neschodli. A já na konci říkám, no, ale měli bychom se nějak poslouchat, že je to vlastně jako důležitý. Ty jsi na to říkal, že jo, a pan Černý to ukončuje, tak vidíte, schoda je možná. Ale ty se tam neschodili. Velká teda
Můžete si to dohledat. To fakt existuje řád testů. Tak to je to, jako ale se... Ne, pojď se to proti. Ale originální záznam mám psále v archivu, jo. A nic fascinuje, jako má paměť. Já jsem si pak... Já jsem to stříhal. Jsi si to 30krát říct, a sám nevím, proč jsem tam střihnul proti tomu, že mi to přišlo jako vtipný prostě. No vtipný, na konci to končíme tím, jako, že se shodneme, ale když se to jako, jako mlámám toho, že jsme se shodli. No je to jako, že ta štangor tam pokusá nějakou projet. Jo, přesně tak, jo, přesně tak. A tak vlastně si říkal, že shoda, že ta shoda je vlastně úplně radšem, než na těch politických věcí. No to rozhodl. Tady dotaz ještě. Jo, pardon. Já bych se chtěla zeptat, já jsem si všimla, že jsem tam anglické titul. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jste ten film pouštěli i na nějakých zahraničních festivalech. Super. No ne, teda super, vlastně ne, chtěli bychom strašně. Super, bylo super, super, super. Je to krásný. No chtěli bychom strašně moc, nikde nás nechcou, ale to je kvůli tomu, že my míříme příliš vysoko, jsme na jako těch velkých festivalech, které zatím žádný nechcou. A co mě potěšilo, jsme to pouštěli samozřejmě zahraničním lidem. Na jednom se teď porota byla cizojazyčná, takže vlastně byl to člověk, byl to vedoucí, myslím, že byl selektor pro Sundance, tam se to prý líbilo, všichni to pochopili, což mi přišlo fascinující něčem. Ten film je vlastně si strašně jako zabývá těma detailama, tak ono to je vlastně nějakým způsobem univerzální, což je dobrý. A pak jako mám takový jako dílčí ohlasy vlastně od lidí, co nejsou Češi a žijou v Praze, a tím se to taky vlastně nějakým způsobem líbilo. Martin se hlásil. Ale bojujeme, bojujeme. Tak jako dva postřehy, které si tím uvědomují, jak jsme se mluvili o tom, že ty média jsou manipulovaní už léta, ale postaletí, tak si myslím, že to je ale tou možností, jak ty technické prostředky, které dřív byly dostupné těm drahým redakcím, nebylo možno jakékoliv i v těch novinách ten samizdat nebo podobně dělat, jsou dostupní těm youtuberům a jiným. Takže najednou vytváří ten zdroj a ten dojem toho zdroje jako neomezené množství lidí a vytváří ho i redakce, které třeba nemusí dodržovat novinářský kodex nebo nemají nějaký základní principy žurnalistický a pak se hledá, kde to je. Ale já vzpomínám na tu projekci, když jsem to poprvé viděl na Doubravce. Pamatuju si, jak jste říkal, to mě hodně zaujalo, že to je o tom, že si ty zprávy hledáme podle toho, jaký máme názor, světonázor, jako čemu chceme věřit. Protože ta pravda vlastně dneska není nikde, protože kdokoliv umí udělat fotomontáž na regionální, na světové úrovni, ale nás baví věřit tomu, čemu chceme věřit. Takže stejně jako se bavíme o tom, co ty dezinformační weby nebo podobně, tak pak přijde informace o tom, že Okamura prodával polívkový sety ve sněmovně, kterou, když si člověk ale projde, tak z žurnalistického hlediska porušila všechny principy. Redaktor totálně vařil z vody. Ale nám se líbí věřit, protože to je na naší straně a jde nám to na to, čemu chceme věřit. A bereme ji jako bernou, ale přitom taky nedodržuje ty pravidla. Takže je to potom o tom, čemu chceme věřit. A když tomu chceme věřit, tak hledáme fakta na podporu toho. Rádi slyšíme, že je někdo ještě větší vůbec než tady úplně. Ale je to tak. Jsme se shodli, jasně. Protože shoda je možná. Protože to je to, co se bavíme, že prostě dneska opravdu ty média ověřit si, že to je opravdu pravdou, tak to byste museli být přímo na tom místě. Museli byste být v tom ději, jo? Aby jsme mohli říct, že to je pravda. To je, co zmínil Petr 17. listopadu. Já jsem rebel, pořádám demonstrace a 17. listopadu 2015 jsme s lidmi se spojili a před strachu akademii došlo zhruba na 25 tisíc lidí. Ta demonstrace nebyla. Ta neexistuje. ČT, televizi, neexistuje, nikdo o tom vám neřekne. My to víme, ale my jsme tam byli. Nás zatýkali, mě zatkli, šli proti nám slzným plynem, obuškama. To tam bylo. 89. listopad se zopakoval, ale to v televizi nebylo. Takže já jsem byl účastník a nemám důvod, proč bych lhal. Takže takhle. Já mám pro to takový vysvětlení. Jestli každý jeden se spíše plně, tak ty ostatní věci nás nezajímají. To ne, to si nemyslím.
Já myslím, že jo. Ne, ne, já třeba, já ještě můžu se říct ze svého pohledu, tak já se snažím opravdu v hodně případech si ověřovat ty informace. Já jsem to dřív nedělal. Dřív jsem byl opravdu, jo, a už jsem viděl titulek. Ještě jsem to ani nepřečetl, ale už to bylo v tom mým myšlenkovým toku, jak říká mi kamarád, a už jsem to sdílel. A dokonce ten titulek kolikrát ani nemluvil přesně o tom, co bylo v tom článku. Dneska už opravdu pod právě těmi, pod dojmy, nebo pod těmito chybami, co jsem udělal, tak se opravdu snažím z těch jednotlivých, ať už to jsou novinky, ať je to Seznam, ať je to Česká televize, ať jsou to i tyhle alternativní média, tak já opravdu se snažím z toho získat nějakou tu objektivitu. Ale je pravdou, že ne vždycky se to podaří, jako jo. Ale to je právě to, že jako, jak jsme tady se bavili, to škatulkování, ono opravdu to tak je, děje se to. Protože kdo má tu moc v té zemi, kdo má tu sílu těch alternativních médií, těch hlavních, jo, tak ty mají povětšinou bohužel pravdu a lidé si z tohohle nejvíc utváří o názory. A víte, já se přiznám, já jsem volil Miloše Zemana, ale jsem k němu kritický. Jsou věci, které se mně opravdu nelíbí, co udělal, a ne úplně všechny jeho kroky jako bych podporoval. Na druhé straně skončily volby a já jsem nechal pana Drahoše žít, ale tenhle ten stát a tato země Zemana žít nenechá. Prostě jede po něm pořád. Ať je to, jak je to. A já považuji docela za zázrak, že těch 5 let, co se tady proti němu od jeho začátku zvolení furt jelo, že je tam normálně i teďka. Protože hlavní otázku, nebo spíš tím problémem, co tohohle všeho my tady máme, tak je, já když slýchávám takový, on to rozděluje. No, já bych strašně rád chtěl slyšet jednou jméno toho, kdo to spojuje. Já to totiž nevím. On to nespojoval ani Zeman, nespojoval to ani Drahoš. Rozdělovali to oba dva. A takhle to prostě v tom světě vchodí. Takže to, co nám někdo tvrdí, ty média, dneska ti politici, jak patříme na západ, nezlobte se na mě, já necítím, že bychom měli patřit na západ. My jsme Slované, máme svoje kořeny a dneska je někdo těžce pošlapává. A Česká televize podle mě třeba k tomu hodně přispívá. Takže jako kde je pravda? Myslím si, že to těžko zjistíme, pokud nebudeme v tom místě žít nějakou dobu dokonce. Protože i když tam strávíme týden nebo 14 dní na tom místě, tak jsme furt ovlivněni tím časem, tou dobou, tím momentálním prožitkem. Ale přijde po nás za 14 dní tam někdo úplně jiný, zažije něco úplně jiného a bude mluvit úplně něco jiného. Takže víte, tady tu pravdu a ten klíč nenajdeme. Tak ještě otázka. Tak poslední dotaz, protože už jsem z redakce, z režie dostal poslední. Já bych se jenom chtěla vrátit k tomu jednomu světu a tady přišlo bezpečná blízkost, jako, jako název. Tak jenom jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že se nám teď žije špatně, že se máme špatně a že se lidi mezi sebou jako nedokážou domluvit, protože když jsem viděla ten dokument, tak vlastně jsem strašně ráda, že jsem sem šla. Protože on ukazuje vlastně celistvost, že lidi nejsou jenom politický nebo jenom prostě nějaký, ale že můžou mít celou škálu prostě různých věcí, které naopak jako si je můžou přibližovat. Jo? Tak proč se nesnažíme, nebo proč se obecně jako není ta snaha hledat ty podobnosti? Proč furt hledáme ty rozdíly? Myslím, že se nám žije špatně. To je moc hezká otázka, děkuji za tu otázku, protože to je právě ten problém tyhle společnosti. Jo? Že my jsme si zvykli na to, že tady někdo má pravdu, čili nebyl to ani ulega, protože to řekl to v České televizi, napsali to ty noviny, je to pravda. A odpoledne se prostě vykecáme na Facebooku. Že? A potom bych ho na 30 dní vyloučil z toho Facebooku z kvůli něčemu, tak nejenom zjistil, že má doma 3 děti a docela pohledno má dělku. A to je právě ten problém. No. Já, to je věděl i z důvodu, proč jsem vlastně s tou televizí skončil, protože jsem viděl tu aktivitu, jenom teda tu pasivní, to je ten aktivní, že ty, jak jsi to říkal, že prostě my si nedokážeme, já si v tom filmu to je, já třeba já o tom nehovořím, až by to teď nějak by to připadá divný, ale
třeba když v té obci, kde já bydlím, tak pár lidí, když se tam Peťa objevil poprvé, že, když se nastěhoval, tak říkali, to je, to vás bydlí. Tak než bych to někomu vysvětloval, že se dostal do těch finančů, tak říkal, ale to víš, to jsou moje hřichy vlády. Že? A dlouho to bylo. No a časem si na to lidi zvykli, poznali ho Peťu. Že? Takže vlastně mě mrzí to, že spousta lidí se nedokáže nějakým, teď to nechci ze sebe dělat nějaký vzor cnosti nebo něco, že? Ale že třeba spousta lidí nedokáže nějakým způsobem takhle žít. Říct ano, to a to prostě mě zajímá, ale hele, tady někdo padnul, já mu pomůžu vstát. To tady bohužel fakticky už je hrozně málo vidět. A no. To je to, co mě velice mrzí, protože víte, lidi by neustále chtěli něco změnit. Oni chtějí změnu, chceme změnu. Ale když jim řeknete, tak se změňte nejdřív vy, pak můžete dělat změnu. Nejdřív se musím já změnit, že? Pak můžu chtít nějakou změnu celkovou. Ale jestliže budu stále ten samý, co mi platí, že si ubytnu hezky sakovský oblek, když vedli jsem to porád, já ten starý, tak jak mě lidi znají. Ale jestliže chci něco lepšího, tak musím začít u sebe. Já se musím podle toho takovat těm lidem, že? Musím tak jednat, jo? Jak říkal Ježíš, podle skutku je poznáte ty lidi. Jo? A pak můžu teprve něco chtít, ale jestliže chci změnu tím, že no tak tam dáme někoho jiného, pojďme na námi, že tam si zaholákáme, volíme tam Frantu, Franta je dobrý, nebo nám tak říkal, že tuhle sračení tam to udělá, jo a bude lépe. Jenže už se lidi neuvědomují, že každá revoluce končí v momentě, kdy ke korytu přijdou ty noví. A je konec revoluce. Můžu? Je konec revoluce. Pro mě je jeden z největších problémů v naší společnosti ten, že když se nad tím zamyslíte, tak já třeba ten film, když to ještě odbočím, když jsem ho viděl poprvé, tak mě tam pár věcí naštvalo. Ale potom já jsem se snažil pochopit Ondřeje a já jsem i omlouval u mých přátel, protože ty byli úplně na mrtvicu z toho, tak jsem Ondřeje omlouval. Já jsem říkal, říkám, počkejte, ale on žije prostě, on má své zkušenosti, prošel si tamhle s nějakým tím světem, on se na to nějak nahlíží, on to opravdu vidí v jiném světle a on to neudělal z toho, že bych to chtěl poškodit. On to opravdu viděl z toho, že on to tak viděl. Že to tak cítil a chtěl udělat opravdu prostě něco hezkého. Nemyslím si, že chtěl Petra poškodit. Opravdu si to nemyslím. I když to v nějaké fázi vyznívá. V naší společnosti, co se tohohle z toho týče, je podle mě největší problém, že je to v tom systému, jak je hlavně nastavené. My se zbavujeme své vlastní odpovědnosti a ukážeme, tento měl udělat ten, toho já jsem mluvil. To je ten problém. My tím papírem do té, já tomu říkám popelnice, do té popelnice se zbavíme své odpovědnosti a už se nezajímáme. Musí přijít naší společnosti aktivní občanství, kdy budeme vytvářet tlak na politiky, protože bez toho opravdu nic nezměníme. Jak říkal, začít u sebe příkladem. Já jsem byl hrozný dacan jako kluk. Udělal jsem pár věcí, za kterých se dneska stydím, ale já je nevrátím. Můžu udělat jenom to, že už je prostě nebudu opakovat, poučím se z toho a půjdu dál. A já se dneska opravdu snažím být příkladem pro lidi, i když třeba některé ty moje názory spoustě lidí fakticky vadí. Ale já to uvedu jinak. Já jsem dřív byl takový, že jsem měl autem a nějaký ten papír odzvačený. To ve. Dneska to neudělám. Protože už se snažím vystupovat jako pro tu společnost, jako být tím příkladem, tak prostě se tak musím aj snažit chovat. A i když mě vadí spousta názorů z té druhé strany, a když se budu právě bavit o Evropské unii, jak na to Petr navazoval, já už fakticky, jako dneska jak je nastavená, jak jste se ptala, že se máme dobře, nebo že se máme nejlíp třeba. Spousta lidí ano. Já věřím, že hodně lidí, kteří jsou schopní, dostali od přírody, od těch sudiček do vínku, tu šikovnost, kreativitu, být schopný prosadit se v té společnosti, tak věřím, že dneska mají spoustu možností, dokážou vydělat hezké peníze a dokážou si zařídit i svoje životy a mají se dobře. Ano, máme spoustu zboží, máme spoustu věcí, ale já
jsem takový ten hodně empatický člověk a jsem založený na tu sociální sféru. A pro mě je nepřijatelné, že v naší společnosti žije přes 120 000 lidí bez domova. Že je tady skoro milion lidí nad hranicou bídy, což je 100 korun nad životním minimum. Takže my se máme opravdu. Zase říkáte, že hranice bídy je podle metodiky 40 až 60%. V pořádku. Já jenom prostě chci říct, že ne všichni se v dnešním světě máme dobře. Jo? A najít tu hranici, jo, kde se střetneme a najdeme takovýto porozumění, lásku a přátelství, je dneska hodně těžká, a to i díky médiu. A řekl bych i naší politické scéně, protože řekněte mě jednoho člověka, kterýho byste mohli jmenovat, že právě se snaží těm lidem jít nějak naproti a být příkladem. Já ho nevidím. Ještě něco k tomu, pan režisér? No ne, tak jako asi bych... Vlastně ne, jako asi bych s tomu nepolemizoval. Vlastně. Já to jenom zareaguju na to, že se máme dobře, já to vlastně snažím pořád. Teď se máme dobře, prostě, že předtím bylo hůř, vždycky bylo předtím hůř. Prostě já se vlastně nechci srovnávat jako se středověkem až tak dále. Mně to vlastně přijde taková strašná necitlivost. Taková, že se to celý jako shrne tím, ale máme se nejlíp, jsme měli a jsme nejbohatší společnost. Ale jako by jsme vlastně tím pádem neslyšeli jako problémy těch ostatních. To je takový, jako když jsme v nějaké rodině a někomu je zlé a my na ty jo, prostě problémy reagujeme. Ale jsme bohatí prostě. To je jakoby, jako vlastně, mně to vždycky přijde od těch politiků a od všech, co se vždycky o tom bavíme, a to fakt neříkám, že to jako použila vy, ale je to takový, jako vlastně skoro takový jako výsněd. Na co si vlastně stěžuješ? Na co si vlastně stěžujeme? My jsme vlastně bohatí. Ale je to takový, jako vlastně, strašná necitlivost vůči těm problémům. To je jako, že někdo má problém, třeba v bohaté společnosti, neznamená, že ten problém je o to menší. Že vlastně to je stejný, jak proč najednou vidíme problémy na západě, který jako vyspělice mají ještě mnohem víc než my, ale stejně tam mají žlutý vesty, prostě najednou tam ty problémy jsou taky. Ale chci tím vlastně jenom říct, že skrz tu optiku máme se líp, anebo že bylo hůř, že vlastně přestaneme vnímat jednotlivý problémy a že se třeba někdo nemůže mít dobře. A to mi vlastně přijde na tom argumentu vlastně strašně nefér. Že přes tuhle mřížku my to jako nevidíme ty jednotlivosti. Ale to jenom jsem chtěl k tomu... Já můžu ještě říct, já to vidím trošku jako jinak. Myslím si, že to, že si řekneme, když my se máme dobře, to je reakce na takový to jako český jako problém. Právě, když se máme dobře, tak máme mít cílu pomáhat. Jo, takhle bych to já viděl, jako nevidím. I to, takhle, to je jeden pohled. Třeba to tak lidem obrátit, jako, ano, ty zase... Ale mi se to, co řekl Ondra, líbilo. Já bych ho zachleskal. Tak si můžeme, tak... Já si všichni na to. Já myslím, že končila, děkuji. Jste taky přišli, to je super. Přijďte na další filmy. Jo, vidíme na všechny. Tak děkujeme.